Tak jo, já vás tady vítám, vážení diváci, odběratele, přátelé a příznivci tohoto kanálu. Jsme tady ještě jednou, možná dvakrát, třikrát, asi budeme tomu hned s tom ruským provedení. A teď se mi tady válí 105 od ELK s Red Bull tlumičem. Mě to asi nenapadne jinak. Olivový foto. Jako určitě, vypadá to moc skvěle, neříkám, že ne, už jenom proto se mi ten kvér líbí a to víte, že kalachy nemám rád. Takže ELko je to druhá generace, prakticky už nesehnatelná, pak už do toho dávali nějaký super advanced něco, nevím. Verze Essential. Verze Essential a pak už je to fuzení, takže to je ještě poctivá verze. Co jsem koukal, tak baterka se stále dává nahoru, je tady přechodka na M4 pažbu. Kabely by šly vytáhnout i dozadu do tubusu, je tady adaptér přímo na M4 tubus. Zásobníky, tlačáky, což jako v dnešní době, jako kdo má točák, tak asi už jenom kropič. Máme skvělý kovový zvuk, teď se mi tam ukázala červená páka na komoru, ale vidím, že to byl asi nějaký základ. Jinak v základu by tam měla být nějaká 130, klasika 1.7 joule. Na stanovenou hodnotu mince, munice. Co si budem povídat, měl jsem v ruce cimu, měl jsem v ruce jiný kalachy. Tady ten je trošku líp zpracovaný, je vidět, že to je trošku masivnější železo, než to čínské. Žádná slitina tam není. Není to žádná slitina, tak. Jo, je to pěkně vidět, že je to i opracovávaný na strojích. Zrovna koukám, já řeším, co to. Je tady určitě připravená montáž na montáž, nebo jak bych to řekl, je to už v základu, spousta kvérů to ještě nemá, možná ty 104, 105 to mají, nevím, nejsem úplně takový znalec kalachů, jak jistě víte. Ale za mě tenhle kvér, už jenom kvůli tomu provedení toho tlumiče, který se i v originále na to dává, má takový pěkný ražení, což je docela i prý značka. Zenit. Jo, někdo to zná, já to neznám. My jedeme Macpool, takže tak, ale za mě ten kvér, za tu cenu, kdo dělá nějaký takovýhle napodobeniny toho, co mám na sobě, toho východu, ale i spousta jiných, nechci to nějak sortírovat, ale kvér je to pěkný, zpracovaný, pěkně se drží, je to prostě ten žigů styl, furt si tam jedeme toho Moskviče, kde prostě vole, mám natvrdo udělané to tělo, je to pěkný. Je to pěkný, má svoje číslo, má to svoje popisky v azbuce, jako je klasika u originálu. Takže já si myslím, že palec hore, protože pán s tím je taky spokojený. A celkově kalachy mají docela dobrou pověst, pokud není moc teplo. Nevím proč. Někdo říkal, že když je teplo, že to zamrzá, nebo se rozpouští, teď nevím, to je jedno. Ale o tom si povíme příště, až si na to vzpomenu. Takže 105 od ELK. Palec hore, dá se s tím udělat spousta muziky, není to tak drahý, není to úplně Čína, takže si myslím, že takový ten zlatý střed pro softáky, pěkná ručka, ergonomická, protisklus, super. Dávám palec horu, nahoru a těším se s váma na další ruský speciál. Čau.